Za pět. Pravá čtyři. Hned levou pět probrzdí. Pravá devět. Hned levá osm. Stopa ven. Horizont brzda levou sedm probrzdí dovnitř. Pravá sedm ven. Hned horizont. Do levé šest minus drž. Hned horizont 60. Brzda 40. Levou 8 probrzdí. Do pravé 9 kopne. Váže levá 5 drž. Do pravé 6 rozbalí. 3 ven. Brzda, brzda. 20. Pravá 8 bordel díra. Brzda, horizont, brzda, 20 šoto, levá 8 široká klouže. Hned horizont, do pravé 6 drž, 40, brzda, brzda, levá 8, moc bordel, proti sloupu. Moc bordel. Takže horizont, 20, horizont, leva, pravá 7, moc vlevo. 20, středem brzda pravá, 7, moc hop, váže pravá, levá 3, drž. Pravá, levá 3, drž, hned pravá 1 ven, brzda pravá 5 široká. 20, brzda, 20, levá 6, bacha, utahuje 7 klouže. 20, brzdy kloužou pravá 8, balík. Levá 9 bordel, bordel, váže brzda pravá 9, za gumy bordel, hned horizont do levé 5 drž, 20, horizont probrzdí do pravé 6, středem probrzdí bacha, váže brzda levá 7, do 8 za gumy, do 8 za gumy, váže brzda stopa pravá 10 klouže. Stopa. Hned horizont, hned levou 5 probrzdí včas a středem pravá 8. Kopne, kopne pravá 9. 20. Brzda včas, levou 6 probrzdí, do 7 kope, jen středem, rozbalí. Hned pravá 1. Hned horizont, 60. Probrzdí horizont, retarder zprava u značky. 60. Pravá 1. Výjezd probrzdí až na horizont klouže. Pozor! Levá 7. Utáhne 8 asfalt. Možná šutry. 20. 20. Horizont drž do pravé 5. 20 klouže, brzda pravá 7 středem, váže levá 7 rozbalí, drž na horizont. Váže horizont, do pravé 3 až na horizont. Horizont, horizont půl, horizont hop, moc do pravé 1, váže horizont hop, 20, horizont zleva brzda, 20, pravou 6 probrzdí. Do utáhne 6, rozbalí 5, utáhne přes horizont, 20, horizont půl, levá 1, 20, horizont, 20, brzda horizont, do levé 5 rychlé, hned horizont, horizont zprava, levá 4 kopne, půl, pravá 1, 20, horizont hop, do pravé 5, drž úzká most, 60, horizont do pravé 6, drž. Hned brzda, horizont levá 7 travou. Levá 7 travou. Váže horizont hop. Do horizont pravá 5, hned pravá 5, drž. Levá 5, brzda levá 6, probrzdí bacha. Do levé 7 středem. Váže pravá 6, drž. Rozbalí 5. Váže
že levá pět drž. 20. Brzda, brzda, levá 7, bordel, rychlá. Váže levá pět drž. 20. Kolej, brzda kopne, pravá 7, utáhne středem. Brzda kopne, utáhne středem. Hned levá 7 pro brzdi. Dopravé 8 stopa. Dopravé 8 stopa. Hned levá 8 dovnitř. Levá 8 dovnitř. Pravá 5 pro brzdi včas. Pravou 5 pro brzdi včas. Do levé 7 ven. Cíl. Hned levá 5. Ven. Cíl. Hned levá 5.